český i světový fenomén, který navazuje na českou slávu v travním lyžování. V sezóně 2022 vyhrál celkem 5 závodů světového poháru a v dalších 3 byl nastupních vítězů. Díky tomu se stal vítězem seriálu světového poháru a držitelem velkého křišťálového globu. Martin Barták. Určitě to potěšilo, jsem rád. Je to velká motivace na sezónu, která nám vlastně teďka začíná, takže určitě to potěšilo. Tak vlastně od začátku se mi ta sezóna dobře dařila. Světový pohár jsem vedl od prvního závodu a podařilo se mi to udržet po celý rok a podařilo se mi vyhrát ten křišťálový globus, takže nemohlo to být lepší. Ta kategorie u nás byla letos hodně nabitá, bylo tam nás víc hodně úspěšných, takže si toho hodně vážím.